Já jsem byl informován o tomto rozhodnutí paní Emmerové. Já to rozhodnutí chápu. Myslím si, že je obtížné spojit plnohodnotně funkci poslance v Praze s výkonem funkce hejtmana v Plzni. Je to přece jenom trošku jiná situace než například u pana hejtmana Ráta, který to má do poslanecké sněmovny 3 nebo 4 zastávky tramvají. Tam je to určitě vše jednodušší, ale obtížně si dokáže představit dlouhodobé spojení funkce hejtmana v některém z krajů s plnohodnotným výkonem funkce poslance v poslanecké sněmovně. Tuto věc ovšem ponecháváme na individuálním rozhodnutí našich hejtmanů. Je důležité učinit i v kontextu situace v jednotlivých regionech, v tom, zdali je připraven vhodný nástupce, který by tuto funkci mohl převzít, v tom, zdali s tímto je srozuměná příslušná krajská organizace sociální demokracie a naši krajští zastupitelé. Čili my nebudeme uplatňovat nějakou jednotnou šablonu, do které by se museli vejít v příštích dnech či týdnech všichni naši hejtmani, kteří v těchto volbách v zásadě na základě preferenčních hlasů získali pozici poslance poslanecké sněmovny, a ponecháváme jejich toto řešení jejich situace na individuálním rozhodnutí a posouzení, ať už jde o ně samotné nebo o jejich krajské organizace sociální demokracie.